Svetini a Veľkom Bičkove obesili desiatky dedinčanov. Ďalších nemilosrdne zbili. V marci 1915 tribunál v Košiciach odsúdil 800 Rusínov na dlhé roky žalára, chuste 160. Pomenovanie Rusín sa stalo synonymom ruského špióna. Pomaďarčené duchovenstvo grécko-katolíckej cirkvi navrhlo zrieť sa pomenovania etnonymu Rusín a prijať pomenovanie Maďar východného obradu. Schválilo tiež plán na prechod k latinke a gregoriánskemu kalendáru, čím výrazne oslabilo národnú identitu Rusínov. Rekvírovanie a konfiškácie nivočili už aj tak chudobné a biedne hospodárstva Rusínov. Po skončení války aktivní stali tým v prosazovaní tých zájmu Rusinů práve američtí Rusini, ktorí vyslali svoji delegácii v čele s Žatkovičem celou skupinu do Paříže, kde v lednu 1919 začala mírová konference v Versailles. A tehdy poprvé Rusíni a rusínský kraj se stal objektem světové diplomacie. Definitivně byla ukotvena Podkarpatská Rus v nově vzniklém státě Československo v Saint-Germainské mírové dohodě a v její druhé, protože byly dvě. Jedna byla velká Saint-Germainská dohoda mezi státy dohody a Rakouskem. A druhá byla minoritní. Tak ta minoritní, právě tam byla zakotvena otázka Podkarpatské Rusy a připojení jako autonomního území Československé republiky. I když ta autonomie nikdy nebyla za první republiky uskutečněna. Paríž, Versailles. Tu na začiatku roku 1919 usporiadali svetovú mierovú konferenciu. Rusínov na nej zastupovala Ruská rada na čele s Grigoriom Žatkovičom a Antonom Beskydom. Stalo sa prvýkrát v histórii, že rusínski politici boli na takomto medzinárodnom fóre, kde viedli rozhovory s predstaviteľmi mocností o osude krajiny. 8. mája 1919 Centrálna ruská národná rada v Užhorode hlasovala za pripojenie Podkarpatskej Rusy k Československu. 10. septembra 1919 bola podpísaná Saint-Germainská mierová zmluva. Na jej základe územie južnokarpatských Rusínov na autonómnych právach bolo pripojené k Československej republike. Pro nich, pro takových obyčejných lidí, pro mě je i velmi zajímavý fakt svědectví mé babičky. Jako už jako historik, student se mě ptal, jak to bylo v té změny režimu. A ona velmi výstižně řekla, že na konci, totiž na konci války v roce 1918, jediné, co jsme měli na půdě, to byl sušený terén. Víc nic, protože všechno bylo rekvizováno. Dokonce žádný ani dobytek neměli. Takže ten rozpad monarchie a ty těžkosti s maďarským režimem, nejprve republikovým, potom tím komunistickým, neuvítali. Spíš naopak přijímali to s odporem. A když se objevili zase rumunští vojáci, který, jak říkala babička, že kradli všechno, dokonce i poslední kopec sena ukradli. Takže čekali československých legionářů
a dokonce posílali do Užhorodu, protože jen Užhorod byl obsazený československým vojskem a dál Češi nešli, protože Masaryk říkal, to jsem už jako vědec našel, že Masaryk říkal, že dál československý voják nepůjde, až mu to dovolí dohoda a mírová konference, protože nechce žádné těžkosti. Takže prosili, aby československé vojsko co nejrychleji postupovalo dál, protože byli z toho rabování rumunského prostě zoufali. Takže čekali na československé vojáky a skutečně i jim pomohli, protože jak zase moje babička říkala, že do každé vesnice přicházeli ty Červený kříž a ten pomáhal, nakrmil děti, odpřivel těch obyvatel, protože když se to pohybovali, jedni vojáci přicházeli, druhý odcházeli a nechali jen to vši, nic jiného. Takže ty obyvatele čekali československých legionářů, vítali je. Československá administrace hned začala s agrární reformy. To byl základ. U nás té půdy bylo málo a dokonce bylo nařízeno od toho reformního úřadu, který byl v Mukačevu, na vykacení lesu. Lesy u nás byly na tom Mukačevském okresu, na té rovině, dvě třetiny bylo pokryto lesy. Takže Češi dali inženýři vykacet lesy, udělat z toho zemědělskou půdu, rozdělit a dokonce dávali, mohli si brát úvěr, ale úvěr ten bankovní, státní, nikoli židovský, nikoli u lichvářů, což mělo zase pozitivní takový ohlas, protože se řádně mohli zemědělci platit za to, co si koupili, nebo bylo jim přiděleno. Čo získala Podkarpatská Rus a jej obyvatelia?